Ty jsi debil, ty jsi to kliknul. Ale nevíš, jestli ty lidi furt chtějí hrát? No očividně chtějí, co to tam jsou? Jsou tam napsaný, ale já bych tady vybral normálně třeba 10 náhodných lidí. Napsal je tam. Jako Squid Game. Jako Squid Game. On to řekl! On to řekl! On to řekl! Chlapci, on to řekl! Fuj, jsi mi prosím do pusy. Já nevím, co se děje, teď jsem trošku jako mimo. Ty jsi právě... Vypadá to, že se směješ mě s chatem? Ne, ty jsi právě řekl, že něco je jako epický, mega úspěšný seriál na Netflixu Hra na oliheň. Ty jsi udělal tu referenci, ty jsi to porovnal s Hrou na oliheň. Já jsem opička, já jsem jenom řekl po tobě ty slova. Ale dávalo to smysl. Já jsem na tebe pyšnej. Jo. A mimochodem...